Nazdárek všem, vítám vás u dalšího dílu hry Resident Evil Village. Teďka už to konečně mám na sluchátkách a to se nedá srovnat ani to, co teďka slyším. Jenom tady ta písnička. A teďka to bude teprve ten pravý masakr. Tak se jdeme do toho pustit. Abo mám dost, něco se mi kraftil ještě. A já teď mám tušení, kam máme jít, protože mám to víno a na vrchu na to byl podstavec. Tak jdeme tam. A máme cestu dál. To je tady klíč. Klíč ven. No, dobře. Klíč ven. Kde byly ty dveře ven? Bylo dole, tuším dole. Tak. Odemíkaj, dělej. Tak a jsme venku. Co tady bude za pastičky? Máme zatím potřebný item, že musíme jít jinam. Musíme jít hledat jinam naši cestu. Mám vzít brokovnici. A tím trošku zatopím. A ne, zatím stačí tady ta zbraň. Tak jinak kvěčkem se dělá takový rychlej obrat o 180 stupňů, což je fajn. Že nemusím furt tak moc házet tou myší, protože ta hra má jinak docela citlivý aim. Já zkusím ještě zapnout jednu věc. A to bude auto aim. Nebo aim assist. Jestli to bude lepší. Protože to trefování tady, jak hážou těma hlavama, je docela obtížný. Tak to zkusíme nechat na on a uvidím, jak to bude fungovat. Jestli to bude k něčemu, nebo to bude jenom na obtíž. Většinou to bývá jenom na obtíž, ale tak... Zkusíme, třeba tady v té hře to bude zrovna dobrý. A je, už to zjistila. Už zjistila, že jsem mi zabil jednu z dcer. Castle map, ok. Když nevím, jestli se tady v tom vyznám, dobře. Já si to radši budu pamatovat všechno, protože já se v těch mapách jich tady moc nevyznám. Ale třeba se v tom naučím v průběhu té hry. A tohle si pamatuju, to jsem viděl tuším aj na nějakém videu, ale... Zatím nevím, jak to budu řešit. To už jsem úspěšně zapomněl. Takže to bude jako na first try. Nic tam není, to jsem sem šel úplně zbytečně.
Vypadá to, že jo. Takže cesta povede tam tudy. Tady nic, takže tudy cesta povede. Co se tady musí spustit? Women are blind to male advances, takže ženy jsou slepé k výhodám mužů. But the poor shall take their chances to give their lord their bounty song. Divine may flow. Jo, to bude nápověda tady k tomuhle tomu, i když... Ženy jsou slepé k výhodám mužů. To znamená... Že na chlapy to nebude namířený. Ty dvě se budou dívat možná tak na sebe. Tady ty s těma koněma taky na sebe, nebo na ty ženy. A je to tam! Je dolů. Jo, teďka to má fakt úplně jinou atmosféru, jak to hraju na těch sluchátkách. To udělá strašně moc ten zvuk. Kor tady v té hře. Ale tady je ta vyřezávaná koza, tu jsme přece potřebovali dát tam. Proč ho nemůžu vzít? Ta přece šla dát tam do toho jednoho výklenku, do toho okýnka, kde chyběla. Oh, tak jo, už je po ní, dobře. Teď se mu rozbíjela a je to v čudu. Už. Tu Mother Mirandu neuctíme nikdy. Tady, tady to vypadá... Oh! Pak tady to vypadá luxus, nějak se to odráží. Tady ten ray tracing teda má... perfektní využití. Ty vole! Já jsem se tak ulekl! To hajzlu, ty zmetku jeden. Tak ještě tady bude nějaký šmejt opruzovat. Dobrý, ten to zabalil rovnou. Dobrý, dobrý. Zatím jsou s nábojema v plusu, tak to je fajn. Nechápu, proč bych to tady měl zahrazdit, ale... Ok. Jde to posouvat. Jo, ale já se nepotřebuju. To je divný. Čemu mi to sakra je, že jsem to zahrazdil? Možná by se nalezly ty svině už, ale jsou postřílený, teď je mě to jedno. Hajzl jeden! To je hrozný tady ty lékačky. Jo, a ten aim assist tak jako mírně vede na tu hlavu, což je dobrý.
že vám to úplně nestrhává to ovládání myší, ale tak jako mírně navede, i když tou hlavou pohne, tak vám to jako mírně hodí na tu hlavu. Což je fajn. To si asi nechám zaplý. To funguje dobře tady. Kolik vás tady je, vy zmetci? Powder lay, okay, okay. Náboje si berem a jdeme dál. Tady nekončíme. Tady náboje, to se dá. Kde to jsme? To dostáváme čím dál tím hlouběji a hlouběji. Ale to máme na výrobu healu. Já se healnu, to mě připomnělo, že mě tady několikrát kousli. Tak radši. Kde to zvonilo? Ale tady máme... Dobrý, tady máme... Save point. Kolik máme odehraných? To 2 hodiny už. Paráda. Hra má mi 9 hodin, tak jsem zvědavý, jestli budu rychlejší, než ukazují na How Long To Beat, nebo jestli mě to bude trvat díl. Já bych byl rád, kdyby to bylo tak nějak podobně. Klidně rychleji o něco, ale hlavně, když to nebude díl. Ano, potom, když už se to protahuje zbytečně dlouho, tak to je takový, že to člověka přestává bavit. Mother Miranda, I regret to inform you that Ethan Winters has escaped that fool Heisenberg. Because he is in my castle and has already proven too much for my daughters to handle. When I find him... No, Mother Miranda. Yes, of course, I understand the importance of the ceremony. I won't let you down. Oh! Oh! To hell with the ceremony! That man will pay for what he's done. A už je trošku nasrná, jestli mi tam odpravil na věčnost jednu z dcer. A já se omlouvám, vy jste tam asi museli slyšet zvuk mýho telefonu, znělku z Transformerů, protože já mám sluchátka, tu hlasitost nemám zase tak moc na hlasu toho telefonu. Já jsem to neslyšel, ale vy jste to nejspíš slyšeli v tom mikrofonu. Za to se omlouvám, pokud to tam bylo slyšet před chvilkou někdy. Asi tak 2-3 minutky zpátky. Byli jsme všichni oslovení matkou Mirandou, aby jsme se rozhodli o tom, co se stane s otcem dítěte. Pouze přemýšlení o této rodině, nebo o tomto rodinném srazu, mě makes me shudder. Já nevím, co je shudder, omlouvám se, ale to bude asi něco jako... To dělá... Hasty, možná, že se cítí nějak špatně kvůli tomu. A...
Vymýšlení, že jsem braná jako sestra Rose Miscreants, kdy nějaký no to je jedno, a to je tady ty slova prostě mě nic neříkají, třeba Miscreants taky nevím co je, takže já se nebudu pouštět nějakých překladů, něco přeložím, co znám, to ne, tak to prostě přečtu anglicky, hotovo, to si již tak najdete podle pro překladače, ale k tomu, že přemýšlí, no, přemýšlení o tom, že jsem souzená nebo treated, odměněná. No to je jedno, prostě tady toto nechám, za to se omlouvám za tuhle tu větu. Pak especially Heisenberg, takže speciálně Heisenberg, to je tam ten s tím velkým kladivem. To je tedy prev, tedy ten jako burán, bouchač. Nezná pravý úmysly. Nebo nepozná správný věci, kdyby ho praštili po tváři, kdyby ho pleskli po čuní, jak se tak říká. A rozseká by ho na jednotlivý kousíčky, pokud by mě matka nezastavila. Proč? Proč mě odměňuje, nebo já nevím, jestli to odměňuje, nebo treat. Nebo jako trestá. Proč mě odměňuje stejně, jako je? Dala mi tenhle hrad dcery, nekonečný život, nebo ne? Nejsem její oblíbená? Nejsem speciální, potřebuju se napít. A to jsou takový... to jsou takový úvahy tady té Lady Dimitrescu. Rose, where are you? A zatím nic nemám. Tady někde musí být klíč, ale kde? Tady. To je ono, ono je to kolikrát na očích, ale je to tak schovaný někde u boku, že to prostě nepoznáte. A je to v hajzlu. What the hell do you ungrateful, selfish wretch, you come into my house! You lay your filthy manhands on my daughters, and now you even try to steal my property. Já jsem ji nechtěl krást, majetek. Rest while you can, because I will hunt you, and I will break you. Aj. Go ahead, do your worst. To vypadá, že už po nás půjde teďka, že jsme ho trošku triggernuli. Teď jsme ho asi hodně natriggerovali. Tak jdeme dál. Yeah.
Kde to teďka jsme? A, trošku to tady poznávám. Bylo myslím na začátku, jak nás tady naháněla ta první dcerka. Oh, cože? Ribbon, jste na plátky, protože Ribbon jsou i žebra, že jo? Takže nám říká, že budu rozsekaný na plátky. Oh. A je hodně nasraná. Makej! Ne, napomeň, ještě není čas zemřít. Já se tě jen tak nedodám, se mi někdy jsi mě uklopla ruku. Jedem. První maska. S tou rukou. Ty vole. To by bylo v reálu. Kdyby si člověk na cirkuli usekl prsty a pak to jenom pocákal dobrou vodou, přiložil prsty zpátky k ruce a najednou ruka zase byla funkční, držela při sobě a bylo by to, jako by se nic nestalo. Proč to tak nefunguje? Tak. Tak odsaď mám už masku. Kam dál můžeme? Začínají štváč mejdi celkem. Když to bylo jak svatých.
Co je to tady? A tady už jsem byl. No jasně. Je tady nic. Musím jít tam do těch dveří, které jsem odemknul. Tady jsem. Mapa. Tady, tady tudy vylezem. Dobře, takže jdeme teďka se pustit do pátrání tady na vrchu. Prosím, buďte opatrní. Chybí jirtěnka, lipstick, ty to říkám správně. Princezně nebo ty mladší lady. If anyone finds, že pokud to pokud to někdo najde, mohli byste ji prosím vrátit do její koupelny? Je speciálně na zakázku vyrobená a mimo jiné taky velmi drahá. Grand Chambermaid, takže nějaká ta hlavní pokojská. Trošku tady upravím bejvák. Ale... proč jsou tady zase ti šmejdi? Hajzl jeden! Swords Wall, k čemu to bylo? Nemá se to nějak rozdělat? To možná tam do toho saveu u Duka, tam do té hrací skřínky, nebo co to je? Tady do tohohle. To je ono asi. Jo, tak to tam pak dáme. To pak dáme. Lehni, zmetku. Jeden den do léčby. Tři holky se přestaly pohybovat. Vypadají skoro mrtvé. A mis vylétl zkusit té nejstarší. Vypadá to jako běžná pucha. Jo, to není do léčby, ale jeden den od začátku léčby, tak. Druhý den. Všechny tři těla jsou zahaleny mouchami. Vypadá to, že mouchy žerou jejich maso. Když jsem otevřel
okno, jedna z much padla mrtvá na zem. A vypadá to, že zima je zabíjí, pohlcuje, tak nějak. Tak jsem rychle zavřel okno, abych se vyhnul oslabování toho hmyzu. 4 dny od léčby. Všechny 3 těla jsou skoro pohlceny mouchami. Všechno, co zbylo, je temné. A těla mají divnou formu. Jo, je něco po odpolední a hmyz začal měnit svou barvu. A ty, co byly kolem obličeje, se změnili na pale, nevím, to teďka nepřeložím. A ty, které byly kolem rtů, se změnili na temně rudou. Taková, jak byla na té plašce, co jste viděli, jak jsem vzal prvně. Takovou tu s těma ornamentama, kam, jak jsme, jakou jsme pak položili do toho držáku v té vinné místnosti. 6 dní od léčby. Masa toho hmyzu se transformovala do lidských těl. Opět do lidských těl. Všechny 3 dívky jsou vzhůru. Dívali se na mě jako novuzrozené. Cítil jsem pouto mezi námi. No, cítila jsem pouto mezi námi, jako matka a sestra a dcery. A také jsem se rozhodla definitivně pro to, jaká jim dám jména. Bela, Daniela a Cassandra. Takže to psala zase tady tady Dimitrescu. Okay, není ještě něco vzadu třeba? Nevypadá. Dobře, jdeme pryč, stačí nám to tady. A teďka naše cesta povede sem. Easy to pick lock, takže bych čekal, že někdy bude lockpick, ale... Pojď otázka. A ještě tak nemusím vybírat všechno, tam jsou jenom valuably, to jsme si už zjistili dřív. Takže bez toho já se asi obejdu, nazbíráme toho zase někde jinde dost. Tak se to hezky odráží, tady se ten ray tracing docela hodí. Tak co je tady? Gunpowder? Ano, ano, ano. Tady zase nic. Tady jsem měla balistu, co to bylo flies. Tady zase popisuje ty těla. Zašlo na to, to už nebudem. Tady popisuje trošku tu anatomii těch dcer. Jakože když klesla teplota, že asi začaly být nějaké méně aktivní. Že se jim to zkrátka nelíbilo. Jo, to je něco přece ještě bylo, nebo musí být. Není možný. Já jsem tady ještě nic nezískal. Na tohleto jako, ale... To by to bylo ono, to stěžení, pro co jsem sem přišel. Já bych čekal zase další masku, že tady mám získat. No, nějak se mi to nezdá, ještě to tady projdem. A uvidíme. Pokud tady fakt nic nebude, tak je to asi to, proč jsem sem přišel. Tam ta malá kulička.
Jo, tady já nemám semka klíč. Ne, nefunguje to. To je divný, tady někde musí být klíč. Ale to je otázka, kde. No to je to piano tady dole. Tady to asi nebude. To asi budu muset získat jinde. Tak teďka půjdeme umístit první masku. A potom uložit hru. A tady bude zase konec epizody. Shit! Ta maska měla dvě. Tak já se jdu schovat. It's a pleasure to see you safe. How were things? No sign of Rose. I'm so sorry it turned out that way. Well, you'll find your way to her once you're out of this castle. Do you have need of anything for the road ahead? Thanks for your consistent patronage. I've expanded my services. Perhaps he hasn't laid eyes on her. Ergo, to je bordel. To dostaneme tady za tu hříčku. No to je svině. A je to prdeli zas.
Proč to tam musí padat? Jestli za to něco bude aspoň. Jsme tam? Crimson Skull. O, to bude asi stát hodně. No, to je něco napsané o tom labirintu. A kolik stojí ta Crimson Skull? Osm tisíc, to je slušný. Zatím můžu nechat v zásobě. Thank you for your patronage. Tak jo, tady to uložíme. Já teď upřímně teda netuším úplně, kam se máme vydat. Abych našel další ty masky. Ale budeme to muset tady pohledat. Každopádně pro tuhleto epizodu je to všechno, vám děkuji za sledování. A budu moc rád, když mi dáte nějaký like a odběr, který mi pomůžou se zase trošku posouvat dál. Mějte krásný dny a čau.